rovnou začneme představením nováčku. Já vím o čtyřech. Jestli tady ještě někdo, kdo se chce představit, tak se může teď přihlásit. Kdo se mnou nemluvil. Tak ne, tak máme čtyři. A klidně pojďte. Aleši taky, asi a Mirek. Tam se někdo hlásí ještě? Tak klidně. To je dobrý. A mezi tím bude se chtít někdo dneska grilovat na členství? Ne. Tak je to brzo na vás ještě. A když si tady... tak já předám, kdo chce být první? Jo? Tak si to pak klidně podávejte, každý krátce o sobě něco. Jasně, tak já jsem Alex Kral, je mi se doma 30 roků, jsem vystudovaný ekonom, tady kousek na Žižkově, takže ten Žižkov mám strašně rád, jako jinak jsem tady na podruhé a uvidíme, co bude dál, jako jsem tady já, tak děkuju, no. Nejsem moc kecaný, pardon. Já vás zdravím, Honza Rada alias Ogár. Rodák z Valašska, žijící a pracující více jak 20 roků tady v Praze. Jsem zdravoťák a šel jsem dobrovolně. Zasvěcoval mě do toho Pavel Žmara, Buršík, tež Moravák jak já. No a na rozdíl od kolegy, já prý jsem dost ukecaný a divočák, rváč, tak nevím, říkal, že tady nejde uplatnění, no tak uvidíme. Ale říkám, jak vás tak jak vidím, tak vás mám prozatím se stále cítím dobře, no. Tak si tak zatím všecko. Tak ahoj, já jsem Mirek. Je mi 29 a přišel jsem se podívat, jak to tady vlastně vypadá. Protože mám pocit, že vlastně Piráti můžou být teď tou silou, která může ty věci změnit, pokud se dostanou do vlády a podaří se vytvořit nějakou koalici. A rád bych, jako pokud uvidím, že to má smysl, tak bych rád jako pomáhal s minimálně třeba s nějakými analytickými věcmi a tak dále. No a jinak taky vlastně jsem víceméně z Moravy, nebo ze severní Moravy a ze Slezska. Takže, ale teď jsem rok v Praze, takže. S kam asi? Jo, to ještě kusek, člověče. Tak jo, ahoj, já jsem Štěpán. Nepočítal jsem s tím, že se budu představovat, ale jsem z Prahy, konkrétně tady naproti v ulici, ale studuju v Brně práva, kde jsem členem akademického senátu, který mi ukázal, že pokud člověk chce měnit věci k lepšímu, tak je to obrovský kus jako technický práce, takže jakoby, kdybych měl vstoupit k Pirátům, tak to pro mě není jenom otázka nějakého vykřikování hesel nebo nějakých jednoduchých gest, ale to, co mi je na Pirátech sympatický, je to, že jsou si vlastně taky vědomí toho, že to není o tom jenom vylepit na volební, na nějaký jako plakát, jako parkujeme nebo parkování, jako to dělá třeba ODS v Brně, ale že to je vlastně jakoby hrozně moc práce za tím a to je to, co mě tady na té straně láká, takže doufám, že mě to nějak přesvědčí a že budu moc přispět. Tak jo. Ahoj, já se jmenuji Aleš, já už jsem na tom představení prošel na Praze 2. Budu kousek dál, samozřejmě. Bývalý basketbalista, vystudovaný finanční analytik. Když jsem se představoval na Praze 2, tak tohle nikoho moc nezajímalo. Ale pak jsem jim řekl, že mám velký auto, můžu pomoct a řekli, že mě vemou. Tak proto jsem tady, děkuju. Děkuju. Tak a já mám teďka trochu problém, protože všichni, kdo mají být tady dál, tak tu ještě nejsou. A Evi, můžeš ty nebo budeš čekat na Mirka? Měl to dělat Mirek. Veverka není. Tak si zaspívat. Ne, počkejte, já ještě budu chvíli přemýšlet. Poslanců taky nikdo není. Dan tu taky není. Tak asi si budem fakt zpívat. Jo, já bych třeba dneska si šel grilovat. To je ještě brzo. Tak já fakt nevím, já jsem úplně ztracená. Co, Cox, nechcete něco říct? Ne.
Ne, vy tady nejste ani. Můžu já něco říct? Jo, pojď, Klárko, děkuju. Bude to krásný. Aspoň půl hodiny. Ahoj. Jsem slyšet, jo. Já jsem Klára a jsem středočeská koordinátorka a hrozně nerada mluvím na veřejnosti, ale když už teda je tady takový prostor, tak já jsem vám chtěla poděkovat strašně všem, kteří pomáhají rozdávat naše středočeské listy, kteří už pomáhali v červnu, teďka v červenci a v srpnu a hlavně v září budeme potřebovat vaši podporu nejvíc. Takže krom díků ještě prosím, abyste nás podpořili ještě hlavně v tom září, kdy už je naplánovaná i nějaká vlaková tour, který byste se někteří z vás měli zúčastnit a zároveň rozdávání na nádražích, kam středočeši dojíždějí každý den. Takže to je vlastně tak všechno. Takže ještě jednou děkuju a doufám, že potom, až ta kampaň skončí, takže si bude moc dát nějaký vzájemný team building nebo něco, kde vám bude moc poděkovat všichni i naši kandidáti a všichni, kdo se tak potkáváme a kdo si pomáháme. Takže díky moc. Já teda, abych taky vyplnil nějaký čas, tak připomenu dvě akce důležitý, které se blíží. Prague Pride, o tom doufám už všechno víte, ale aspoň teda hlavní program bude tuhle sobotu 8.8. Teď Anet na mě prosím tě kejvej, jestli nekecám. A hlavní akce bude na Palačáku od 12 hodin, v 17.30 by potom měly být rozhovory, které budou streamované. Ve 13.30 bude vyplouvat loď. Ve 13.00, omlouvám se, bude vyplouvat loď a ještě bude stánek na Střeleckém ostrově od jedné hodiny. Takže určitě jste všichni zvaní, jak kdybyste se chtěli zapojit i nějakým způsobem třeba do, pokud mám správné informace, tak se hlavně hledá zdravotník, jestli se to už se našel zdravotník? Ne, já jsem se nabídl pomluvit. Super. Tak každopádně, kdyby chtěl někdo pomoct, tak Anet určitě uvítá. Druhá akce bude v září, 19.9. bude hlavní uklízecí den Uklidíme Česko. První informace už jsme napsali na fórum, příští týden vám to bude newsletterem, je to v podstatě to samé jako každý rok. Je potřeba zaregistrovat tu událost na stránkách uklidimečesko.cz a vytvořit potom facebookovou událost, o kterou poprosím, jestli byste nám mohli potom poslat. Tak za mě asi všechno, pokud k tomu teda nemáte nějakou otázku. Já vůbec nevím, co mám. Nemáte někdo nějakou otázku, kterou chcete zodpovědět třeba od PKSK? Jo. Ježiš, super. Tak jo. Tak ahoj, já se jmenuji Irena a jsem teďka tady na Praze 3 asi 2 měsíce, 2,5. Předtím jsem 9 let žila v Británii, kde jsem vystudovala a pak pracovala v britském parlamentu jako vedoucí kanceláře pro 2 různý poslance tam. A teďka jsem se vrátila do Česka z nějakých takových různých důvodů, Brexit a podobně, a pracuji pro Amnesty International jako manažerka kampaní a jejich advokační činnosti. A nějak bych se ráda i angažovala v Pirátech. Tak to o mě. Jo, já jsem z Brna, takže pokračuji Moravu. No, tak to, sorry, ale já asi vyhlásím prostě pauzu, než někdo dorazí, je jako na cestě Mirek, Hora a doufám, že i poslanci a všichni. Co? Já neumím. Tak a tak já můžu poslat mikrofon a může každý něco říct. Můžeme udělat. Co? Františku, nechceš? No, radši ne. Co na Praze 3, jak se máte? Já vás tady chcem jenom... To? My vás tady chceme na Praze 3 asi přivítat. A tom modelovým MS-ku, který v Praze existuje. Který funguje jako zok pro všechny určitě. A jsme rádi, že tady jste, že někdo ještě přijde. Doufáme, že ti, kdo přijde, mají přijdou co nejdřív. A
A už to přišlo, takže už nemusíme dále zdržovat, velmi pravděpodobně. Ačkoliv se tváří zmateně, brzo jim bude předán mikrofon. Tak Ondra nám řekne něco o sněmovně. Ahoj. Všechny viděl a všichni jste mi nestáli za zády. Jo. Tak, jsem tady správně, protože tak daleko od vás, že já to ani nevidím. Super. Já jsem si teda nepřipravil kompletní report ze sněmovny, takže to jako trošku víc projedu a určitě se ptejte, protože samozřejmě já to zapomínám, samozřejmě první dva týdny v červenci sněmovna normálně zasedala, řešila věci, že jo, řešili jsme změnu rozpočtu, což je na jednu stranu důležitá věc, na druhou stranu v současné situaci taková jako věc, která, o které moc jako se složitě věcně diskutuje. A tam asi víte, že jsme to nepodpořili za těch současných pravidel. Pak jsme se hodně, nebo pak jsme se hodně věnovali našim tématikám. Samozřejmě jsme vybírali dovolenou. Já jsem třeba v červenci, kromě toho formálního, co se můžete dočíst těm schůzím, tak jsem se hlavně zabýval IT zakázkama. Byly to dvě obří zakázky. Jedno byl ADIS, informační systém daňové správy, kde se prodlužovala opět smlouva vendor lokinovaná a platili se IBM zase nějaký úplně nesmyslný peníze. A druhá dosti vlastně podobná zakázka, a to je na MPSV, OK systému, kde dokonce jsme vlastně v těch podkladech, který tam vláda měla, našli, že i ministerstvo vnitra kritizovalo předraženost té zakázky, jo, což je docela extrémní. Hodně se řešil ten plán obnovy Evropské unie, což bylo i zařazeno na plénu sněmovny. Vystupoval k tomu Ivan Bartoš i Franta Kopřiva. A tam to teda, ale jakby je to evropská záležitost, že jo, asi znáte z výsledky z médií. No a pak jsme řešili ty klasický drobnější média, jako upomínání vlády, například Jakub upomínal vládu, že stále nepředstavila reformu státních zastupitelstev. Dana kritizovala, že neplníme cíle v ochraně přírody. A ještě vlastně jedno z velkých témat byla dostavba Dukovan. Tam asi víte, vláda utajuje smlouvu, je to teda v režimu, my tím teda máme přístup, ale je to samozřejmě docela rozsáhlá smlouva a navíc u těch klíčových věcí jsme asi vázáni mlčenlivostí. A no, je to absolutně špatná praxe a obecně je to problém, který dlouhodobě sledujeme, nadužívání toho utajovaného režimu pro úplně běžné věci nebo věci, kde je jasný,
to jako neovlivňuje bezpečnost, protože jako tu bezpečnost prostě nemůžou ovlivňovat parametry stavby nebo těch obchodních vztahů. Dále z téma, kterým jsme se věnovali, tak Ivan Bartoš s Ferantou Elfmarkem hodně řešili novelizaci stavebního řízení, což tady už je, asi bude i někdo z toho týmu, kdo tomu věnuje. Já vidím. No tak. Zrovna není, ale to je jako veliká věc, ale de facto to hodně už padá pod stůl, protože prostě vláda představila tak špatný návrh, že ho sama vláda a sami další ministerstva odmítají, což je tradiční. Já s Jakubem jsme představovali třeba zjednodušení centrálního nákupu u veřejných zakázek, což je strašně jako důležitá věc, která zvlášť velkým institucím může velmi pomoct, ale bohužel nedělo se tak. A hledám, co ještě. Řešili se dál skuteční majitelé, to jsme samozřejmě kritizovali. No, to si asi můžete přečíst na webu všechny ty tiskovky, takže kdybyste k tomu měli nějaké otázky konkrétní, tak určitě řekněte. A jinak dále třeba probíhají přípravy programu pro sněmovní volby 2021. Kdo jste zúčastněný v KTech, v rezortních týmech, tak předpokládám, že se to k vám nějak dostalo. Aspoň my jsme přímo v rezortním týmu měli jednání s našimi KTy o tom, co tam je, co tam nebude, a je to docela zdlouhavý proces, protože se určují ty témata, určuje se stupeň jejich připravenosti, jejich atraktivita a všechno tohle, jak se to promítá, a vlastně teď se jenom buduje taková špička toho programu a ještě spousta dalších programových dokumentů, ale to je o odborné práci, kde určitě se angažujete v těch odborných skupinách. No a to jsou asi všechny ty hlavní věci, co se teď ve sněmovně děli, takže jestli máte nějaké otázky k těm konkrétním věcem, tak doufám, že budu vědět i za ty rezorty, kterým se přímo nevěnuji. Máme druhý mikrofon, nebo hodná? Nebo zopakuju otázku. Ahoj, děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat, jestli byste se mohli trošičku pověnovat otázce Běloruska, která je teďka aktuální, běloruský voleb, konkrétně poslanecká sněmovna by se mohla zasadit o to, abychom začali zase přijímat politické uprchlíky z Běloruska, což teďka není možné dostat z Běloruska azyl pro politické důvody, protože prý je tam všechno v pohodě. Díky. Jo, dobrá otázka. Já jsem tohle řešil v souvislosti s Ukrajinou, kde jsem to řešil u zvlášť těch vysoce kvalifikovaných profesí, protože jsem vlastně komunikoval s nějakými vývojářskými firmama, které mají třeba vyhlídnutý programátory obecně v zemích bývalého Sovětského svazu, mají třeba už dneska zaměstnaný a chtějí je legálně dostat sem. A on je to hrozně těžký a ministerstvo vnitra tomu klade úplně nesmyslný překážky, úplně retardovaně vypisuje ty programy třeba, a který jako to mají podpořit a podobně, ale nejvíc by to podpořili, kdyby odstranili tu byrokracii. V případě víme asi, jaká je, nebo ještě úplně tristně třeba situace získávání víz v těchto zemích. A opět, jako já jsem zvlášť viděl na tom modelu Ukrajiny, ale předpokládám, že to bude velmi podobné, že to vlastně překupuje mafie, ty víza. To je to český velvyslanství, se prostě normálně nechá ukrát, respektive zarezervovat vlastně kriminální skupinou a to pak přerozděluje sama. Podle samozřejmě finančních kritérií, nikoli podle kritérií, které plynou třeba z listiny a podobně. No. Takže víme o tom, já už jsem nějak se o tom bavil s vnitrem ohledně těch zaměstnanců, ale třeba můžeme něco vymyslet společně. A ne, myslím, že by mohl ještě později přijít Lipo, tak můžeme ještě s ním přímo něco vymyslet a určitě jako když budeme mít konkrétní ty problematické věci, vždycky je to nejlepší na konkrétních příkladech, protože jak ty úředníci, tak třeba ty ministři
jsou taky lidi a taky potřebuji prostě to vysvětlovat dost často jednodušejc. A ne vždy se jednoduše podaří najít. Takže super připomínka a si myslím, že můžeme něco vymyslet. Já můžu oprášit ten případ, který jsem konkrétně řešil, protože tam to vlastně skončilo s tím, že oni se přihlásili do nějakého programu získávání těch pracovníků a byli prostě v nějakém správním řízení a vlastně nevím, jak to dopadlo. Takže určitě to můžeme oprášit a vzít se širším kontextem. Nějaké další otázky? Pardon, já bych měl jednu. Kdo si objednal pijadinu? Tady. Můžu? Jasně. Pardon. Já sice jsem tady nový, jo, ale chci se zeptat třeba i hodně sportu, něco řešíte na vašich setkáních? Tak. Přiznám se, že ve sněmovně příliš sport neřešíme, respektive řešili jsme, aby nevznikla korupční instituce jménem Národní sportovní agentura, ale je to spíš jako komunální téma, o tom by vám tady asi víc řekli komunální zastupitelé, protože jako tam se ta podpora je přímější a dává větší smysl. A opravdu, co si vybavuje, jsme primárně řešili tu Národní sportovní agenturu, primárně otázky její transparentnosti, kterou pan Hnilička zcela odmítl a pak se zcela náhodou stal ještě ředitelem. On si předložil zákon jako poslanec a pak se náhodou stal ředitelem té instituce, kterou si založil jako poslanec. Jestli ještě nikdo nic, tak já přidám slovo Mirkovi. A když tak já tu jsem, tak se mě ještě podchytím. A tedy by vás napadlo ještě nějaké téma, nebo jste měli nějaké otázky k těm tématům nebo fungování, práci, denodenní, nebo tak. Děkuju moc. A teď bude report z magistrátu a Mirek Beránek. Děkuji, Magdaléno. Hezký podvečer všem. Dneska to teda zůstane jenom na mě, protože není tady zatím ani Vítek, ani Adam, možná někteří z nich ještě dorazí. A Zdeňka bych chtěl omluvit, protože má zaslouženou dovolenou. Ona se teda říká, že nikdy nevydrží víc než 3 dny mimo Prahu. Tak jsem zvědavý, jestli se mu to tentokrát podaří. Každopádně máme tady docela zajímavý souhrn za ty poslední 2 měsíce, protože v červenci, pokud mám správné informace, tak report nebyl. Tak, a odkud to teďka vezme? Můžeme začít transparentností, to je takové oblíbené téma. Tak pozitivní zpráva je, že CityVisor už běží na 7 městských částech a teďka v 6 dalších je aktuálně v testovací fázi. Kdo jste s tím třeba ještě nepřišli do kontaktu, tak můžete kdykoliv mrknout na CityVisor Praha EU a otestovat si to, jak to ty jednotlivé městské části implementovaly. Tady můžu třeba pochválit Štěpána, protože ten je v zavádění těchto vlastně nových cest pro bádávání rozpočtů. Čili takové, že už tam máte faktury. No tak to je dobrá věc, samozřejmě. Takovej pionýr, takže za tomu děkuju. A jak správně Ondra říkal, tak i na pražském webu vlastně najdete kromě rozklikávacího rozpočtu i detail faktur a smluv. Takže kdokoliv vlastně dneska chce, tak si to může prohlížet. Možná ještě taková jedna zajímavá doplňující zpráva, pokud se jedná o veřejné soutěže, tak asi víte, že pokud děláte zakázku do 2 milionů korun, tak podle platných pravidel můžete zadat i napřímo, pokud si to dokážete odůvodnit, případně můžete dělat klasické výběrové řízení malého rozsahu. Nad 2 miliony musíte soutěžit povinně. My teď na magistrátu chystáme změnové opatření a interně, to znamená, že už od 500 000 korun by se povinně mělo soutěžit a kdybyste se třeba o to zajímali víc, chtěli se poradit, tak vám určitě můžu doporučit se obrátit na Martina Kameníka, což je takový náš odborník přes veřejné zakázky. Tak, pak tady můžu vzít kapitolu územní rozvoj, která se dotýká asi každého z nás ve větší či menší míře. Asi jste zaznamenali i z Facebooku primátora, že už se úspěšně chystá revitalizace na Davidské, na Vítězném náměstí, takzvaný Kulaťák. A v souvislosti s tím souvisí i velké téma, jak bude zastavěn zbytek toho prostoru, toho volného současného amfiteátru.
Dále byla schválena, byl schválen podnět na pořízení územní studie pro nové dvory kolem budoucí stanice metra. Tam je taky velká otázka, že jsou tam v současnosti prázdné pozemky v podobě luk a bude možná trošičku boj ohledně toho, jestli se větší či menší část tohoto území zastaví. Tak, co tu máme dál? Životní prostředí, jasně. Velké téma pro Prahu samozřejmě stromy. Tak tady k tomu proběhla na konci července v kempu prezentace analýzy stromořadí na popud IPRu, který si nechal vypracovat velkou studii a vyšlo z ní, že asi odhadem čtvrtina stromů v Praze aktuálně neplní tu svoji zamýšlenou funkci. To znamená, všichni víte, že stromy kromě toho, že vyrábějí kyslík, pomáhají i ochlazování toho prostředí venku. A čtvrtina z nich je v takovém stavu, že je bude zapotřebí nahradit. To znamená, asi je zapotřebí i se nějak mentálně připravit na to, že třeba některé stromy kvůli tomu dříve či později budou pokácené a nemusí to být úplně špatně, protože ten jejich zdravotní stav, anebo i třeba druhová skladba není úplně odpovídající. Takže pokud někde třeba uslyšíte, že se chystá kácení stromů, tak doporučuji nejdřív si nastudovat ten detail, než začnete být smutní a zklamaní. Tak, potom tady máme velké téma stavební zákon, ve kterém chybí v současnosti sdílení dat, takže chceme upravit statut hlavního města Prahy, aby obsahoval připomínky pro poskytování dat o územním a stavebním řízení ze strany úřadu městské části. Cílem je zajistit větší podporu právě ze strany těch úřadů městských částí. A ještě je tady jedna zajímavá věc. Ve spolupráci s Michalem Polanským a iniciativou Zalejme.cz chceme implementovat GISovou aplikaci do portálu Prahy. No a jinak asi jste zaznamenali už dříve informaci, že na magistrátu ve spolupráci s náměstkem pro životní prostředí Lubučkem je aktivní Martin Bursík a ten vede pracovní skupinu pro udržitelnou energetiku a klima a v jejím rámci vzniká implementační plán adaptační strategie pro roky 2020 až 2024. Tak, pak tady mám něco ze své gesce, tak tady už se snad tolik zakoktávat nebudu, protože o tom mám detailnější informace. Pro, řekněme, takovou pro Piráty klíčovou firmu pro operátora ICT se podařilo na Hradě hlavního města Prahy schválit strategii pro roky 2020 až 2022, takže skutečně už teďka máme oficiálně černém na bílém, že operátor by měl dělat aktivity tak, aby směřoval ke zjednodušování života Pražanů a ne pouze sliboval, že nějaké věci do budoucna budou. Snažíme se nabírat prostřednictvím právě cílených kampaní i nové lidi, vývojáře. Opět, kdybyste o někom třeba věděli, kdo by chtěl pracovat na vývoji aplikací nástrojů pro město, tak je to skvělá příležitost, protože ty výsledky jsou tady na rozdíl od soukromého sektoru vidět většinou velmi záhy. Co se ještě dá zmínit v souvislosti s operátorem, tak to jsou projekty, na kterých spolupracujeme společně, a to je schválení akčního plánu Smart Track 2030, takže už na příště budeme vědět, když se pro Prahu chystají nějaké nové Smart City prvky opatření, jaký je plán priorit a z čeho to budeme financovat a kolik těch peněz vlastně budeme potřebovat. A taky už jsme schválili základní prováděcí studii pro generel výstavby dobíjecí infrastruktury pro Prahu do roku 2030. Teďka v průběhu srpna ještě probíhá interní připomínkové řízení v rámci kolečka, pak v září, v říjnu by to měla schvalovat rada a nakonec i zastupitelstvo. A máme aktuální plán, že v příštím roce už bychom chtěli postavit prvních 100 dobíjecích stanic v uličním prostoru na takzvané parkovací stání. Takže pokud třeba zvažujete nebo někdo z vašeho okolí o tom, že by si pořídil elektromobil, tak si myslím, že to bude skvělá příležitost, jak právě využít té nově vzniklé infrastruktury. Počítáme aktuálně i ekonomické varianty, jak to bude vycházet cenově, aby se to nabíjení vyplatilo občanům a aby současně bylo atraktivní. Myslím si, že je reálné, že se dostaneme na cenu kolem 6 korun za kWh, včetně toho parkování ve veřejném prostoru, což pořád vychází potom z pohledu dlouhodobého vlastnictví auta výhodněji, než když máte v současnosti auto se spalovacím motorem. Takže si myslím, že to bude poměrně zajímavý příspěvek pro klima v Praze s výhledem do roku 2030. Tak, moje oblíbená věc, možná jste zaznamenali, že na konci června nebo polovině června jsme měli finále soutěže Pražský inovační maraton s podtitulem Nakopni Prahu. Už jsem možná i v minulosti zmiňoval, že jedním z úspěšně zapojených byla Zuzka Drázdová, která tamhle sedí s náma. A ta se svým projektem ve spolupráci s Karin Strouhalovou obsadila druhé místo, pamatuju si to správně,
za projekt Cassiopea, který má za cíl pomáhat středoškolákům zorientovat se v oblasti umělé inteligence. My na ten projekt částečně navazujeme a chceme vytvořit celkovou metodiku, jak na středních školách vyučovat umělou inteligenci, jak vlastně ty mladé lidi třeba přimět k tomu, aby šli studovat technologické obory, což pořád platí, že je pro nás hodně důležité. Jinak takové malé avízo, asi jste o tom ještě nemohli slyšet, připravujeme popularizaci dat z datové platformy. Praha, jak už možná víte, má svou vlastní datovou platformu Golemio, ale protože řekněme taková složitější a možná ne na první pohled úplně přehledná, tak Tomáš Vovsík, který tamhle sedí, se to snaží teďka ve spolupráci s Benem Kotmelem z operátora trošku poličtit a do konce měsíce by snad měl být představen projekt Pagozor. Když mě slíbíte, že to nikomu neprozradíte, tak už se můžete na nějakou takovou pilotní testovací verzi podívat na adrese pagozor.golemio.cz. A myslím si, že tam budou fakt docela zajímavá data, zajímavé informace, které vám pomůžou si o aktuálních problémech, fenoménech v Praze udělat lepší obrázek. Mimo jiné tam třeba zobrazujeme obsazenost bytů v Airbnb nebo nějaké informace o dopravě, takže je to super věc a jsem za to hrozně rád. No a taková ještě hodně, hodně důležitá věc v oblasti IT je příprava spuštění portálu Pražana. Nevím, jestli to datum se zase neposunulo, ale poslední mě známá informace byla, že počítáme se spuštěním k 1.9. a na konci září by měla proběhnout velká konference Digitalizujeme Prahu, kde ten portál bude oficiálně představen i novinářům. Máme teď seznam prvních 9 agent, které už si na portálu Pražna budete moct řídit. Možná jste to zaznamenali v médiích, ale budete třeba prostřednictvím portálu Pražna moct podávat 106 informační žádosti, budete se moct zažádat o záštitu primátora, budete moct informovat o plánované velké veřejné akci, nějaké demonstrace, manifestaci. A do budoucna prostřednictvím portálu Pražna chceme třeba umožňovat placení poplatků za psa, co bude asi taková velmi zásadní změnová agenda, tak je přihlašování do škol a do školek. Tak, tolik asi k portálu Pražena a poslední taková pozitivní zpráva je, že od poloviny července máme nového ředitele na magistrátu odboru informatiky, odboru informatických aplikací, kterým se stal Milan Krv a těšíme se, že ta spolupráce teďka získá novou dynamiku. Tak tolik asi za Magoš, nevím, jestli máte bezprostředně nějaké otázky, na které byste chtěli slyšet odpovědi. Nevidím tady žádné zvednuté ruce, tak klidně se kdykoliv v průběhu večera obraťte. Tamhle přece jenom. Tak. Děkuju. Jenom jednání o financování, případně řešení Viktorky Žižkov trochu ustrnul na mrtvém bodě. Tak v jakým fázi je to z vaší strany, co od nás potřebujete, aby to bylo ještě prošlo? Znám se, že nemám úplně aktuální informace. Výborně. To bylo asi nejrychlejší jednání o tisku v historii magistrátu. Čtvrt miliardu v okamžicích krize a finanční nouze někde vyštrachat, to se opravdu nepodařilo. Během 3 týdnů nicméně teda bylo přijato usnesení rady, které brání zcizení toho pozemku, to znamená, že město chce, aby dále zůstalo v tomto vlastnictví a bylo už využíváno a přistýbila se podpora, potom schválilo 25 milionů v části investice a části bezúročné půjčky. To tam bylo schváleno. O dalším postupu jednáme. Takže je schváleno to, že se to nescizí a je schválen nějaký jako quick fix. Ale 250 milionů na nový stadion rozpočtu města momentálně nemáme. Vydá bychom zrušili tramvaj číslo 9, 10 a spoustu dalších. Potřebovali peníze na Viktorku. Děkuju za krásnou, nic neříkající politicky profesionální odpověď. Já chci jenom ještě poděkovat teda magistrátním zastupitelům a vlastně všem na magistrátu, že to, za to, že v takové rychlosti dokázali schválit usnesení znamenající 250 milionů investice, takže já vím, že jsem to neudělal, že jsem nenapsal e-mail ještě s tím, tak chci za to poděkovat a jenom zároveň teda předesílám, že jste počítali s tím, že pak budeme potřebovat ještě 250 milionů tady na školu za rohem. Tak s tím, tak jestli to bude sedět rychle, tak perfektní. Tak teďka pokud se vy ostatní hlásíte, že taky potřebujete nějaké peníze, tak tyhle ty zvednuté ruce bych poprosil zase dát dolů. Nicméně máme tady ještě něco, co nesouvisí s Viktorkou. Tak já děkuji, ale já jsem se
teďka spíš 10, slyšíte mi, já nějak to neslyším, ale spíš mám jednu věc, jako je poznámku. Víte, já jsem slyšel, že fiákry, co jezdí po Praze, by se měly přerušit nebo zakázat, že se jedná magistrátě o tom, a protože já tohle ty přátelé znám a jsem vlastně člověk, který tatínek to obnovil v Praze, psal jsem o tom diplomku Jirgorovsku, o celý pražský dopravě, základy, to je vlastně základ hromadné dopravy, ty fiákry, jako městské, tak jako bych rád o tom něco věděl, co se jednalo, nejednalo. Jsem pochopitelně připraven poskytnout svoji rigorovské, už jsem psal na KET dopravy asi 30 lidem Jeličkovi, všichni o tom vědí, ale já nevím o tom. Já teďka nejsem jistý, jestli úplně správně rozumím otázce, jak je myšleno jako koňské povozy? Koňské kočáry, no tak. Koňské kočáry asi nemají žádný strategický význam z pohledu řešení pražské dopravy jako celku. Koňské kočáry jsou turistická atrakce a Jirka asi bude chtít zase ještě komentovat. Dát jenom rychlou odpověď o otázka. Ne, padly kalhoty. Otázka provozu koňských jakrů, tak to bylo téma, které otevřel pan předseda Pospíšil jedním facebookovým postem. Jsme v této chvíli vlastně to nemá nějaké konkrétnější obrysy, kam by to pan předseda posunul. A pokud teda chce, pokud to chceme dále, že to samozřejmě ideální platforma je ten KET dopravy a Adam Zábranský se k této iniciativě také postavit. Momentálně to nemá na magistrátu žádné jako další pokračování v této chvíli. Jako teď jste slyšel, že tam jo, poprosím teda, abyste si předali informace. Jenom, že mě tady ještě správně připomněla Eva Horáková, moje kolegyně zastupitelka, že jako klub jsme si k tomu přijímali usnesení a vyslovili jsme se jednoznačně proto, že podporujeme ten původní návrh pana předsedy Pospíšila ve znění předloženém Adamem Zábranským. A myslím si, že jediné, co by bylo přípustné z našeho pohledu, je dělat tam výjimky pro filmaře a možná pro nějaké svatby, jinak jsme jednoznačně pro podporu toho omezení. A omlouvám se, teďka už nepovedeme k tomuhle bodu další diskuzi. A abychom to nerozvěřovali dál, dám prostor pro další dotaz. Já bych se chtěla zeptat, proč se Praha rozhodla neprodloužit nájem vlastně několika školám, co už třeba desítky let sídlí v prostorách Prahy? Nějaká konkrétní, abychom se měli od čeho odpíchnout? Vím o případu jedné obchodní akademie jazykové, co je na Břevnově, ale prý je těch škol víc, asi 5. A Praha se rozhodla jim neprodloužit nájem a nedala jim o tom vědět. Tak by mě zajímalo, jak se to mohlo stát. Informace, kterou mám já, je taková, že Praha chce měnit délku defaultní těch nájemních smluv a zkracovat ji na jeden rok, proti čemu se taky zvedla nějaká vlna nesouhlasu, asi z pochopitelných důvodů, nicméně ten hlavní driver, motivátor, proč se ty podmínky mění, je takový, že je nedostatek prostor pro veřejné školy. To znamená, na to ty soukromé budovy, soukromí provozovatelé doplácejí. Zase pokud Jirka má nějakou ještě další informaci. Jo, platí to, co říká. K demografickému vývoji populace město má povinnost zřídit státní městské veřejné školy a samozřejmě ten majetek primárně potřebuje pro svou zákonnou povinnost zřízení těch veřejných škol. Že všechny ty případy, o kterých mluvíš, to se týká soukromé školy, tak je to třeba z CIO škola někde tady ve Strašnicích, určitě přesně ta na Břevnově, ta anglo-německá obchodní akademie, to je taky objekt, o jehož vlastně využití pro veřejné školství Praha uvažuje a chce. Takže už ve všech těchto případech jde o to, že Praha potřebuje, jakože se zákona musí mít školské budovy pro veřejné školy. A samozřejmě soukromé mají v tomhle tom druhou prioritu, protože povinností města je zřídit veřejné školství. Asi případně nějaký poslední dotaz, ať tady tu magistrátní část neprotahujeme neuměrně dlouho. Beru to jako podnět. Zuzko, pokud bys mě třeba potom dala informaci, s kým ta komunikace nefungovala, jestli to byla tahle ta konkrétní škola, tak určitě se tomu budeme věnovat.
Rima. Tak v tuhle chvíli děkuju a dávám slovo zpátky Magdaleně, která ohlásí další bod programu. Tak a já poprosím Jakuba. Jakube, můžeš teď? A Jakub bude pokračovat v bloku poslanecké sněmovny. Děkuji. Dobrý večer, všechny vás zdravím. Já rychle prosvištím to, co... já jsem mluvil krátce s Ondrou, takže Ondra mi říkal, že některé věci už jste řešili. Mám tady jste povídat. Tak to jsem já, prosím, pro online diváky. A samozřejmě takový ten nejdůležitější stream, který řešíme teď taky je koronavirus. Tam se nám podařil velký úspěch dotažení, schválení kompenzačního bonusu pro dohodáře. Na tom se podílel zejména Mikuláš Ferenčík. Podařilo se nám prosadit pandemický semafor, to znamená, že pro Českou republiku je zveřejněná mapka, kde je ukázaný, jak je kde špatná situace. To byl náš nápad, který jsme okopírovali z Nového Zélandu, přesvědčili jsme ministra a následně to schválila i poslanecká sněmovna a ministr to zrealizoval. Takže to se nám podařilo dotáhnout do konce. Dneska jsme posílali stanovisko, nebo včera, Pirátů a STAN společný k novele ústavního zákona o bezpečnosti České republiky, kde upozorňujeme na nějaké rizika, které tam jsou. Samozřejmě se řešilo dopracování chytrý karantény, která není úplně v takové kondici, jak by měla být. A předložili jsme návrh zákona o centrálním nákupu zdravotních pomůcek, aby se už neopakovalo to, co se dělo, že se to dováží jenom z Číny. Hodně se řeší korespondenční volby. To řeší u nás Vojta Pikal. Bohužel pro ty krajské volby to bylo odmítnutý, ale podařilo se aspoň dohodnout na nějakých jiných nástrojích, jako je možnost volit z auta a podobně, který můžou částečně kompenzovat možnost volebního práva pro lidi, kteří jsou v karanténě. V karanténě. Potom jsme řešili v poslanecké sněmovně na mimořádné schůzi sílící epidemii z Karviní. Tam se profilovala zejména Zuzka Klusová, což je naše kandidátka v krajských volbách v Moravskoslezském kraji. To je ten stream koronavirus. Dál jsme předložili návrh zákona o ochraně oznamovatelů. Jeho původcem je Lukáš Černohorský a Ondra Profant už tady popsal, že jsme se hodně angažovali v otázce výstavby nového bloku v Dukovanech, která není finančně ani prostě faktograficky podložená zatím, aspoň my ty údaje nemáme k dispozici, vláda je nezveřejnila, tu smlouvu utajovala. Dali jsme připomínky ke stavebnímu zákonu, měli jsme tam jednání s ministryní Dostálovou a řešil se fond obnovy po koronaviru od Evropské unie. Další důležitá věc, pokud někdo z vás zvažuje nákup nebo prodej nemovitosti, tak jsme rozhodli v poslanecké sněmovně i našima hlasama o zrušení daně z nabytí nemovitosti. Takže pokud někteří z vás si ji koupili nedávno, tak se omlouvám. Teď to bude výhodnější, ale myslím si, že to je koncepčnější. A pak samozřejmě řešíme střet zájmu, Agrofert a tak dále, kdo je skutečným majitelem a zákony, které s tím souvisí. To jsou ty hlavní věci za červenec a v těch vedlejších věcích jsme řešili návrh, kdy vláda, Ministerstvo pro místní rozvoj chtějí dát 2 miliardy korun médiím za to, aby údajně před volbami informovali o tom, kam mají lidi jezdit na dovolenou. My to považujeme za uplácení médií politiky před volbami, včetně médií, která jsou vlastněna skutečným vlastníkem Andrejem Babišem. Potom konec šéfa antimonopolního úřadu. Podařilo se nám přesvědčit díky interpelaci Vojty Pikala, že konečně vláda se dohodla, že předloží návrh na jeho odvolání. Záleží to samozřejmě bude na tom, jak se rozhodne prezident Miloš Zeman. A z těch dalších drobných věcí Olča získala neutrální stanovisko vlády k novele zákona o přeměně kojeneckých ústavů na centra péče, která mají pomáhat dětem s těžkým zdravotním handicapem. A řešili jsme taky vlaková neštěstí. Ondra Polanský tam připravil nějaký návrh řešení se zabezpečovacíma zařízeníma a interpeloval tam vládu. Poslední bod, který tady mám napsaný z hlediska naší sněmovní aktivity, tak je, že jsme předložili návrh zákona, který upravuje použití asistenčních a vodících psů u lidí, kteří mají nějaké postižení a ten návrh vláda podpořila, tomu se věnoval Radek Holomčík. Takže to jsou aktivity ze sněmovny a když už mám ten prostor, tak bych informoval krátce ještě o několika dalších věcech. Za prvé,
jste asi zaznamenali, že celostátní fórum schválilo návrh republikového předsednictva na analýzu variant postupu v příštích volbách do sněmovny, a to za prvé v samostatné variantě a za druhé ve variantě spolupráce se STAN, který jsme jaksi předběžně diskutovali s předsedou Vítem Rakušanem a předsedou jejich klubu Honzou Farským, který kandidoval minulý volby v Praze. A takže to si myslím, že je velká věc. Teď se budou zpracovávat analýzy do října, ze kterých by mělo vypadnout, jestli ta optimace, jestli ta spolupráce je výhodná, případně za jakých podmínek. A to může být podkladem do případního vyjednávání, pokud se tak rozhodne celostátní fórum. Druhá věc je, že řešíme, že vlastně ty demokratické strany dlouhodobě si vedou velmi špatně u oslovování starších voličů. Zatímco u mladých mají kolem 75% dohromady, tak u těch nejstarších voličů mají kolem 20%. To znamená, pokud chceme příští volby vyhrát a mít koaliční partnery, tak je potřeba oslovit starší voliče, takže samozřejmě řešíme, jak oslovit i ty starší voliče, kteří třeba dneska si o nás mysleli, že Piráti jsou jenom pro mladý v uvozovkách a že nemyslíme na naše maminky, babičky, dědečky a tak dále, že se o ně nechceme postarat, tak to je samozřejmě věc, kterou taky řešíme. A měli jsme k tomu nějaké schůzky. A pokud jde o přípravu na ty příští sněmovní volby, tak dneska proběhla poslední schůzka, kde jsme řešili to, že si musíme už teď zamluvit některé plochy, protože pokud chceme mít plochy pro příští sněmovní volby, tak ty se domlouvají přibližně rok dopředu. Takže teď je ten správný čas, kdybychom už to měli zamlouvat, ale my ještě nemáme ani schválený záměr, ani schválenou změnu rozpočtu krajského, takže můžete očekávat, že předložíme nějaký návrh po projednání samozřejmě příslušnýma orgánama, volebním výborem a krajským předsednictvem, tak abychom mohli zamluvit ty reklamní plochy, přičemž teď se bavíme celkem o částce 1,2 milionu korun celkového budžetu, který je 4 miliony korun z krajských peněz a případně 5 milionů korun, včetně fundraisingu, ten současný, řekněme, pracovní odhad, který používáme. No a poslední věc, kterou bych vám chtěl říct, že probíhá i na ty příští sněmovní volby tvorba volebního programu, takže pokud máte nějaký nápady nebo se chcete angažovat, tak se spojte s příslušným rezortním týmem a tam se zpracovávají body a je tam samozřejmě velmi ceněný odborný vstup při zpracování těch programových bodů, tak abychom přibližně někdy v lednu měli už zpracované priority, kde bude u každý té priority podrobně rozpracovaný, kdo, co, jak a tak dále bude dělat, aby to bylo podložené odbornýma analýzama a kvalitně zpracovaný. Takže děkuji za pozornost. Děkuju a znova, nebo ještě nemáte někdo nějaký dotazy na Jakuba? Určitě otázky, jestli někdo má. Jo. Tak, dotaz byl na co? Na dovolenou, jo? Dovolenou brzo. Přesné datum nebudu uvádět, ale že to je na streamu a můžou tam být i zloději, který by nás vykradli, takže v srpnu budu mít dovolenou. Tak ještě nějaký dotaz? Ne? Tak asi ne. Děkuji. To už vyčerpávajíce. A já poprosím ještě Mirka pár asi věd k PKS-ku. Díky, Majdo. Už to bude krátký, už vás nebudu dlouho trápit, ale myslím si, že tady je jedna důležitá informace, kterou byste měli slyšet, pokud jste tady někdo aktivní v MSK, tak jsme se teďka na posledním jednání PKS domluvili, že už co nevidět, začneme řešit rozpočty na příští rok, včetně rozpočtů místních sdružení městských částí. Mám jí dál? No, prima. Honza na mě mává, tak možná ještě taky bude chtít něco říct. Report svých aktivit ještě řekneš za sebe, výborně, takže dostaneš prostor. Tak to je skvělý, že jsi přihlásil. Každopádně to sdělení pro vás je, nebo možná nejdřív jeden apel a potom to sdělení. Teď, jak aktuálně vypadá průběh letošního roku, tak vidíme, že MSK příliš prostředků neutrácí, což samozřejmě my jsme za to rádi, aspoň nám zbude víc peněz na kampaň. Chápu, že byl koronavirus, ale spíš bych na vás prostě chtěl apelovat, abyste třeba tu druhou polovinu roku, pokud už bude lepší situace,
zkusili vymyslet nějaké akce, abyste prostě aktivizovali lidi ve svém okolí. Ty peníze tam v těch rozpočtech máte, když bude nějaká super vymyšlená akce, tak je tam i společný budget, poměrně štědré dotaci. Takže byl bych hrozně rád, kdybyste se zkusili zase prostě po těch prázdninách nějak znovu trošku probrat, dát dohromady, vymyslet nějakou fajn věc. A myslím si, že nám to může pomoct zase nalákat, přilákat nové členy nebo příznivce, které budeme o to víc potřebovat do příprav té kampaně na příští rok. A jinak počítejte s tím, že v průběhu září vám dojde informace vedení jednotlivých místních sdružení o plánování rozpočtu na příští rok a byl bych rád, kdyby se to dělo v o něco klidnějším režimu než v loňském roce, kdy si myslím, že jsme se ve finále domluvili docela dobře, ale prostě aby všichni byli v rámci možností spokojení. Tak tolik asi za mě. Snad jsme na nic důležitého už za PKS nezapomněli a omlouvám se tímto Honzovi Lipavskému, na kterého jsme trošku zapomněli. A pojď Honzo mezi nás a doplnit informace zase ze sněmovny po Jakubovi. Tak, Honza Lipavský. Děkuju. Já budu trošku stručnější, mám asi zhruba 4 body, o kterých bych chtěl pohovořit z té své agendy. První věc je, že se nějakým způsobem dopředu hýbe téma, které je hodně klíčové pro Prahu, a to je problematika Airbnb. Ministerstvo pro místní rozvoj svolává různé semináře, kde se o tom jako vášnivě diskutuje, takže tam chodíme taky prosazovat naše názory. Praha prosazuje vlastní legislativní návrh, který by vlastně umožňoval to, že by obec regulovala délku, po kterou vy můžete pronajímat ten byt. Klíčové je, aby vlastně z toho nebyl ten biznis, ale aby to byla zpátky ta sdílená ekonomika, aby se vrátila ta původní myšlenka a aby bydlení teda nesloužilo podnikání, ale k bydlení. Takže tento návrh potom budeme ve sněmovně, až přijde na řadu, prosazovat. Takže to je Airbnb a situace s bydlením v Praze. Další věc, které se věnují, je taková široká paleta problematiky hybridních hrozeb. Podařilo se nám po 3 letech ve sněmovně zřídit novou komisi, což zní jako ohromný úspěch, ale především je potřeba, aby ta komise teďka začala pracovat, takže připravujeme její program na podzim, bude se věnovat technologiím 5G, Huawei, bude se věnovat tomu, jakým způsobem je stát připraven reagovat na dezinformace. Takže to je něco, co nás čeká tento podzim. Další velká oblast, které se věnuji, je problematika lidských práv. Převážně v zahraničí, protože lidská práva jsou jaksi nezadatelně spjaty s charakterem toho, jak je ten stát demokratický. Mám připravený návrh zákona na ochranu lidských práv, který by umožnil České republice potrestat zákazem vstupu na území České republiky, případně zmražení majetku konkrétní osoby, to má ne celé státy, ale konkrétní osoby, které prostě nějakým způsobem páchají ta nejhorší zvěrstva. Jmenuje se to Magnitského zákon. Já už jsem to chtěl tlačit letos na jaře, ale tím, že přišel koronavirus, tak na to nikdo neměl myšlenky, ale teď jsme tedy uznali, že na podzim zase našlo se to zvednout a prosazovat. Takže samozřejmě s tím souvisí například to, co se děje v Číně, jakým způsobem jsou tam vlastně páchána genocida na Ujgurech, až 1,5 milionu lidí je v jakýchsi koncentračních táborech, převýchovných táborech. Ale když se podíváte i blíž, tak tamhle vidím třeba Vaška Vyslouse, který dělá výbornou debatu v Bělorusku, kde jsem měl vystupovat, bohužel jsem musel být ve sněmovně, takže tam zase prostě Lukašenko si uzurpuje moc a těch případů je poměrně hodně. Také se věnuji hodně Číně, ne, že bych se chtěl věnovat Číně, ale bohužel ta agenda prostě je velmi aktuální. Je to vidět na Hongkongu, kde vlastně probíhá něco na způsob normalizace, kdy si tam Čína prosadila nový bezpečnostní zákon, který víceméně z Hongkongu, který nějakým způsobem měl určité výsady, nezávislost, fungovalo tam nějaké právo, tak dneska už je to vlastně stejně jako v Číně. A teda konkrétně to, co by měla udělat Česká republika, je, že by jsme měli pozastavit možnost vydávání osob do Hongkongu, protože když někdo přicestuje s hongkongským pasem do České republiky a Čína si na něj vymyslí, že je to nějaký zločinec, tak ho tady česká policie začne zatýkat a tak dále. Samozřejmě my jako politické vězně nevydáváme nebo politické disidenty, ale už jenom ten fakt, že vlastně se to bude muset řešit, je dost problematický. Takže to teďka jsem psal interpelace na Ministerstvo zahraničních věcí, na justici, na vnitro
a uvidíme, jak se to bude dál tato kauza vyvíjet. Takže to je asi tolik z té mé oblasti. Děkuji. A já poprosím Evu, která má jedno sdělení. Já bych chtěla všechny vyzvat a vyhlásit soutěž rozdávání pirátských listů, který se teda nezúčastní. Protože mě to baví. Ale takže od zítřka. A bylo by to do 2. nebo pak 14 dní na to, do 16. října, protože pak bude 2. kolo o 14 dní později. 2. 3. je první kolo a pak o 14 dní později 2. kolo. Takže vyhlašuji soutěž a cenou by byla pirátská mikina, triko a ještě něco najdem. Prostě hodnotné dary pro vítěze. Jo. Takže prosím vás, zítra začínáme. Děkuji. Děkuju. Mně teďko někam zmizel Robert Veverka. On utek. Nevidím. Tak pauzu, ale ona bude tak minutu, protože on věděl, že jde něco říkat. Telefonuje, tak to bude dlouhý. Roberte. Dobrý den, já se jmenuji Robert Veverka, zjistil jsem, že jsem napsán v programu, že mám 10 minut, tak já je zkusím využít. Já jsem tedy kandidát do Senátu na Praze 1 ve volení obvodu číslo 27. Pravděpodobně jste tedy zaregistrovali, že jsme začali trošku outdoorovou kampaň. Kdo ji neviděl, ten vohodně přišel, protože ty plakáty se dneska sundavají. Oficiálně. Ta situace je poměrně, děkuju za to, za přízeň, ta situace je celkem z mýho pohledu jako nejasná, není úplně patrný, jak si to stojí, každopádně se zdá, aspoň minimálně z pohledu dopravního podniku, že ta reklama je nelegální. My jsme si tedy naběhli na firmu, která nám ji nabídla jako legální, a aniž by byly vyřešený soudní spory dopravní podnik versus Renkár, jenž to pronajmu potom těm dalším firmám, jež nás oslovila jedna z nich a my jsme využili její nabídky, tak ačkoliv není tenhle soudní spor vyřešen a není jaksi nějakým nenabyl právní moci, tak dopravní podnik je přesvědčen o tom, že ten soudní spor vyhrají a už v podstatě v této chvíli oni ruší reklamu, o které jsou přesvědčeni, že nesplňuje ty podmínky nebo jí se jí chtějí prostě zbavit. Takže řešili jsme to nějakým způsobem nějakou chvíli, mluvil jsem s ředitelem dopravního podniku, se šéfem marketingu, s panem Čižinským, s každým druhým jako na magistrátu a závěr je tento, že se tedy ta reklama v této chvíli ruší. Já budu dál zjišťovat a pokud někdo má nějaký bližší informace o tom, jak se to teda opravdu skutečně právně stojí, tak by to bylo fajn, protože jsme vytiskli nějaký množství prostě nosičů, a ty by byly škoda jen tak jako nevyužít, jo, nebo prostě nechat v ní več. Takže mluvil jsem s panem Čižinským o možnosti nějaký dohody o tom, jakým způsobem by mohly se jednotlivé politické subjekty před volbama prezentovat na území hlavního města Prahy. On je ochoten se sejít, 24. se vrací z dovolený a možná bychom tedy mohli, pokud už se tak neděje nebo nestane, najít nějaký schůdný kompromis, který by třeba umožnil se spravedlivě podělit o veřejný prostor a zahltit ho prostě nějakým reklamním balastem předvolebním. Tak jak si to demokratická společnost hod musí odbít, jo, když teda máme ty volby. Takže to je tato část téhle kampaně, k tomu jsem využil nějakých jiných marketingových nástrojů, jako třeba rozesílání dopisů do schránek, což se trošku taky zvrhlo, protože nevím, jestli úmyslně nebo neumyslně, ale společnost, která to distribuovala, ta si pod pojmem roznos letáků nebo dopisů do schránky si to vysvětlila jako přinést dopisy na adresu a tam je odhodit a utíct, což vedlo k tomu, že prostě se zahltily baráky jako mýma dopisama, které se válely po zemi a
snesla se na to díky tomu nějaká vlna kritiky na moji hlavu nebo na náš jako volební štáb, kdy to lidi považují za prostě spam a jako nepěknou formu prezentace, co si snažíme řešit, ať už reklamací nebo nějakýma jinýma prostě nástrojima. Každopádně kampaň nějakým způsobem vidět je, až byla outdoorová, tak se hodně rychle prosákla do onlineu. Nabralo to poměrně virální, ač lehce negativně zabarvený nádech, tak to nabralo nějaký virální spád, protože lidi to nějakým způsobem kritizují a vidíme, že se to sdílí, že to řeší všichni, přeposílají si to navzájem poslanci mezi sebou a tak, a je to relativně zajímavá věc, takže když bych byl velký cynik, tak bych mohl říct, že zatím úspěch, tedy jako prosáknutí svého obličeje do veřejného prostoru, protože jsem mluvil o tom, že Piráti moc nejsou vidět, tak teď jsou zase vidět moc, takže teďka je někdo plác přes prsty a zase nebudeme chvíli vidět a samozřejmě na to nastupujeme s dalšíma nějakýma nástrojima kampaňovejma, ať už to bude tedy příprava pirátských listů senátních, které začneme rozdávat pravděpodobně až na začátku září, zkusíme se trochu na chvíli schovat, aby nás lidi začali rovnou kamenovat na ulicích jako po všech těch jako extempore. Mimo jiné máme teda samozřejmě i jinou outdoorovou reklamu, což ti lidi nevědí, takže ve chvíli, kdy oni teďka sundají všechny ty berousky, tak se v podstatě do pár dnů objeví jiný druh reklamy. Taky doufám, že legální a že vydrží a že to nebudou lidi prostě škrábat po večerech ze zdí. No počkáme si na ten výsledek. Co bych mohl říct dalšího, komunikuju s novinářema, vyšly mi nějaké jako články, to znamená, snažíme se nějakým způsobem zviditelňovat, komunikujeme a slušně odpovídáme všem na sociálních sítích a samozřejmě prosíme o podporu, bude-li někdo mít pocit, že je na mě nebo Pirátskou stranu nějak třeba extrémně a nezbytně, nenutně extrémně útočeno, tak se může zapojit do diskuze, může nějakým způsobem uklidnit tu danou situaci, že budeme rádi za jakoukoliv tuhletu formu podpory. A pak samozřejmě v té brzké době, kdy začneme ty jednotlivé kontaktní stánky v rámci té kontaktní kampaně a rozdávání novin a dalších jako aktivit, které budou souběžně probíhat na Praze 2, na Praze 1, na Praze 7 a na Praze 6, tak vás zveme do nahlédnutí do tabulky, kterou bude pravděpodobně Magdalena sdílet horem dolem. A tam se můžete připojit a stát se součástí prostě našeho týmu, který bude prostě komunikovat pirátská témata a představovat můj program do Senátu a vůbec Pirátskou stranu jako takovou. Objevím se teďka v sobotu na Prague Pride v rámci té besedy, která se odehraje odpoledne na Palackého náměstí. A tak to je věc, která se blíží, tam se taky samozřejmě všichni zváni. A vedle toho se opravdu koná, ač spousta lidí mi volá a nebyla si úplně jistá, tak se koná letošní demonstrace za legalizaci konopí, která měla proběhnout v květnu a odložila se na 5. září. Požádal jsem pana primátora o záštitu, který mi vyhověl, protože vnímá důležitost takové akce, za což mu děkuji, ač tu není. A proběhne ta akce klasickým průvodem po městě, řeším to s lidma klíčovejma, který se podílejí na té jako samotné produkci. A skončíme na novém ostrově, jiným bude to ostrov Střelecký, kde se koná jiný festival, Greenfest, který je ekologický festival a má letošní téma konopí, takže jsme se k němu připojili z důvodu šetření zdrojů jakýkoliv, si umíte představit, protože času ani peněz není moc. A bude to akce menšího charakteru, nevíme, jak to dopadne s ohledem na koronovou krizi a je možná opatření, nevíme, jak to bude s počtama lidí, kdo si co bude moc dovolit, kde bude moc být. A vedle toho proběhne politická diskuze, kdy jsem domluvil malý sál Žofína, který nám je poskytnut na právě politickou diskuzi, která by letošní rok měla proběhnout. Takže já asi trošku nestandardně vyzvu všechny kandidáty do Senátu v tom senátním obvodě Prahy 1 a pozvu je na politickou diskuzi na téma konopí a s tím spojeno všechno, co si kdo umí představit. Takže pokud přijmou to pozvání, tak by to mohla být poměrně zajímavá událost, která nemá úplně obdoby a bude to streamovaný, proběhne to tady těm internetama. A
To by mohla být jedna z takových jako výjimečných událostí, které uděláme a doufám, že se nám to povede líp než současná outdoorová reklama, která se setkává proti u veřejnosti s relativně malou, ale přesto viditelnou nevolí. Zvu vás všechny ke spolupráci, zvu vás všechny k podpoře, máte-li balkony, máte-li okna, která jsou do ulice a chcete si tam vyvěsit plachtu nebo banner s podporou Pirátů do Senátu nebo přímo jako s mojí hlavou, kdo ji nemá dost ještě, tak je k tomu vítán a jinak já jsem zde otevřen vašim otázkám i na tělo otázkám. Děkuji. Já nemám otázku, já jenom si dovolím doplnit, že není to, že by Robertova kampaň byla prokletá, ale nám se také vkladně stalo, že nám pro změnu ty dopisy doručili do Slaného, což je úplně jiný senátní obvod, což vyvolalo určitou nevoli u našich nevoličů, kteří nám pak psali naštvané e-maily s tím, jestli se jako jsme úplně blbí, že to posíláme do jiného senátního obvodu. A ano, ta objednávka byla udělaná správně. Takže to není jenom dobek. Ano, je to tak. My jsme v té první fázi dostali taky všechny ty dopisy, byly poslány na Prahu 5. Protože si někdo splet číslo 7 a 1 a do místo do obvodu číslo 27 to poslali do obvodu 21. Jo. Takže ano, ono to vypadá podobně, když to napíše nějaký Američan, tak si to lehce splete, leč stalo se to. Vzhledem k vaší tichosti jsem asi skončil. Já, nebo není toho víc, já nevím, co bych vám řekl. Tým je Magdalena, je Jarda Němec a samozřejmě kdokoliv se chce přidat, něco se dozvědět, tak je zván k nám do týmu, aby nás podpořil. Horáková Eva Magistrát, dobrý večer všem. Já ti, Roberto, děkuji za ty plakáty, že jsi to takhle vzal jako diplomaticky a možná tě to mrzí, chápu to, ale můj názor je ten, že to prostě není hezké na těch sloupech a zajímalo by mě, ty jsi několikrát zmínil pana Čižinského, proč jednáš jako s Čižinským na tom magistrátu, protože já o tom nic nevím, na strategii naší zastupitelského klubu se to neprobíralo, tak ta otázka je asi potom na snadě, děkuju. Bylo to z toho důvodu, že mi firma, u které jsme si to pronajmuli, ta společnost Airflex, která má smlouvu s Renkárem a Renkár má smlouvu s dopravním podnikem, kterou dopravní podnik soudním sporem vypovídá, tak v tom řetězu, kdy začal dopravní podnik tlačit na ty nižší další společnosti, aby to teda odstranili, tak vyplynulo, že sám dopravní podnik nemá údajně významný zájem na tomto Sundal, respektive nechce se tím zabývat, ale zabývá se tím na základě nemalého tlaku ze strany Prahy sobě, což je náměstek pana primátora Adam Scheiner a vlastně zprostředkovaně pan Čižinský, takže já jsem na to konto mu zavolal, abych s ním zakopal valečnou sekeru, nebo já nevím, abych to řekl, abych se s ním podílel na prostě tom jeho džihádu, jako, a dozvěděl se vlastně, jak si ta celá situace stojí, protože oni byli ty významní iniciátoři, jenom v podstatě nikdo jiný to jako nerozporoval tak významně, jako právě Praha sobě a s tím spojená tato senátní koalice, to znamená, to nasedlo významně KDU, především pan Wolf se nechal slyšet hodně, a pak samozřejmě Zelený, který to považovali, jo, za... nevím co, to je prostě nepěknou kampaň, jako za hodně smogu. Nezelená kampaň. Nezelená kampaň, ano, bylo mi řečeno, že to neekologický, že to je ošklivý, že to je prostě to, no, tak jsem se to snažil nebrat osobně, no, mohl jsem tam dát nějakou jinou část svýho těla, třeba by to lidem líbilo víc, nevím. Pardon, mohl bych? Jste nastínil něco ten covid? Víte, proto jsem vlastně tady. Já jsem předčerajšky skončil po pár letech působení ve Všeobecné fakultní nemocnici. Poslední rok a půl jsem byl na plicní NIPu, takzvaném covid týmu,
Já jsem se a ještě několik dalších lidí nakazil pozitivně. Bohužel i manželka od mých kolegyň. Prožil jsem si 13 dní na blohce neinfekčním. Prožil jsem si peklo. Dobrovolně jsem se nechal uskopnit od 9. dubna do 31. července. A po různých podrázech z kliniky a z vedení nemocnice, tak jsem po dohodě s teď už stejně bývalou paní vrchní se rozloučil. A když jsem si domluvil schůzku s panem Buršíkem, tak jsem mu nastínil, že bych se chtěl podílet prostě v oblasti sportovní. Já jako bývalý a ještě snad zápasník MMA a Krav Maga, jestli víte, co to je? Dělám to. Baví mě to. A díky těm podrazem a takovým těm věcem tak a podpoře přes sociální sítě známým, tak se znovu objevilo to, co jsem myslel, že už jsem zapomněl. Jsem zase ten starý hrváč, jak jsem byl dřív. Jo? A prostě chtěl bych se tady k té vaší straně podílet prostě ve sportu, v kultuře a ve zdravotnictví. Mám 17-leté zkušenosti se zdravotnictvím a si myslím, že jsem si prošel rád s čím. Nebojím se mluvit, jsem rovný přímý, jsem potomek valašských portášů, dobrý obávaní strážci hranic a jsem tady k dispozici. Díky. Děkujeme za příspěvek. A má někdo ještě nějakou otázku na Roberta? Nikoho nevidím, tak já bych poprosila Olču, jestli nám přijde říct informace z republikového předsednictva. Ne, to bylo přesně adresné, já jsem se chtěl. Ahoj, já jsem netušila, že to je tolik lidí a omlouvám se, že jedu pozdě, ale jedu přímo z interview ČT, ten jsem nemohla tady s vámi být dřív, protože jsem vás reprezentovala a bylo to hrozně vtipný, protože na závěr se mě ptali, jaký to je být žena v politice, tak jsem řekla, že to není problém, ale horší je být malá. A co se týče jakoby od RPčka, tak si myslím, že tři věci by vás mohly zajímat, a sice, že přijde mně opravdu důležitý, abychom zajeli jako pravidelné setkávání, to setkání výkonných týmů, SWEET, a to je naplánovaný další na neděli 20. září. Já to říkám proto, že bychom rádi, aby to opravdu bylo pro všechny takový lidi, kteří jsou v té exekutivě větších měst, pro lidi, kteří se zajímají, aby to bylo na přenosu a tak dále. Takže na to upozorňuji a přijde mi to jako hodně důležitá věc pro fungování naší strany. Druhá věc, co by vás taky, myslím, mohlo zajímat, knížka Česko-inspirativní, která vzniká v, řekla bych, intenzivních porodních bolestech. Bude, ale ještě to bude chviličku trvat. A bude k ní potřeba fundraising. Prostě náklady na udělání jsou větší, než jsme původně odhadli. Tak jenom říkám, že se povedlo dotáhnout interní fundraisingový systém, po vzoru, jako mají velký zavedený neziskovky, který mají svůj vlastní systém fundraisingový, aby nemuseli dávat procenta hit-hitu nebo startovači. Tak nejspíš budeme testovat jako první větší kampaň tuhle knížku na vytištění. Bude fakt hezká, s krásnýma ilustracema, s vymazlenýma textama, každému věnováno mnoho desítek hodin a bude v ní zmíněných spousta projektů za Prahu, takže myslím, jako pražské sdružení se do toho opravdu bude skvělý, když se zapojíme do propagace i potom téhleté kampaně. Doufám, že hejtu bude méně než spokojených lidí a tím to chci vyzvat. Pokud se vám ta knížka bude líbit a třeba budete mít rovnou výhradu, prosím, pište i ty výhrady, ale i ty pochvaly. Jo. A potom poslední věc, co mě tak napadá za republikový předsednictvo, že by vás mohla zajímat, že opravdu jakoby ty hlavní věci se snažíme dávat, co probíráme do zápisu, a že na fóru naleznete prostě za posledních let přehledný stručný zápisy.
A taky jezdíme po regionálních sdruženích, jako republiky předsednictvo, byli jsme na pose v Ostravě, předtím jsme byli v Pardubicích, abychom měli nějaké zasedání RPčka spolu prostě s tím sdružením. Takže pokud dospějete k závěru, že vám nestačí zápisy nebo možnost hostovat na online přenos, tak prosím řekněte si a můžeme udělat i společný RPčko s Prahou, s krajem. Ale jak říkám, jo, řekli si třeba ty Pardubáci, že o to mají zájem, zvažte to. Tak to je takový tři body. A závěrem chystáme vykopnout po diskuzi, která už je zahájena na fóru ke změně členských podnětů, opravdu snahu trošku upravit to fungování členských podnětů, tak na to se prosím, když tak taky podívejte, je to důležitý a myslím, že to je fakt důležitý pro fungování, pokud budeme ve vládě teďka nepromarnit tu šanci se připravit i s revizí našich vnitřních předpisů drobnou, protože prostě demokracie znamená i dobře nastavený pravidla. Tak, to je asi tak za mě stručně. Máte někdo dotazy na Olču? Nemáte. Tak já tímto vyhlašuji přestávku, protože na cestě je ještě Dan Mazur, aby nám řekl něco k RVčku, ale věděl, že bude mít až ve 45 program, takže ještě pak si dáme Dana.
počet pro práce, akorát to je jste viděli princeznu nevěstu? Pokud je originální princez Bride. Adina je hezký jméno. Ale že toto, a pak jsem si chtěl, jestli teda se můžeme jako v Česku jako vzít, aspoň teda, ještě tady jako není. A to mě řekl, že jako nemůžeme, pač máme platný sátek zahraničí, takže tohle paragraf 16 tady nemůžeme. Takže my jako jsme a nejsme jako se zdání. Tak se ty Americe nás rozvědíte. Konec pauzy, prosím. Nahlas, já nebudu řvát tady na lidi. Tak ještě nám něco řekne Dan, RVčku. Je to tak? Tak já poprosím, abyste, když tak, jestli chcete mluvit, šli někam jinam. Tak jo, díky, Magdo. Ahoj všichni, ahoj Praho. Já mám pár bodů, co se děje za poslední měsíc, co se dělo v rámci republikového výboru. Takže jedna zajímavá věc, že jsme teda projednali a nechali RPčko zadat analytickou práci k volbám, což je takový hezký krycí název v podstatě pro výzkum potenciálu koaličního pro sněmovní volby v roce 2021. Teďka probíhá samozřejmě práce na krajských volbách, to znamená proběhl takzvaný volební dohled RVčka. Probírali jsme jednotlivé body jednotlivých krajů volebních programů, jejich kandidátní listiny jsme prověřovali a podobně, tak si máte komu stěžovat, až tam projde někdo, kdo o tom ani nevěděl a podobně. Měl by se teďka co nevidět hlasovat předpis o interním auditu, který si strana slíbila na CFku. V rámci bodu kultura a komunikace uvnitř naší strany, což je, jak víme, tady v Praze je hodně široké hnutí, ze zhora, ze zdola, ze strany se to řeší, tak tedy máme výsledek, že byla vybraná firma Consent, ale v tomhle případě teda odkazuji dotazy přímo na republikové předsednictvo, protože ti mají detaily. Proběhlo také hlasování o prioritizaci témat pro sněmovní volby roku 2021. Do těch 50 se všech 160 nedostalo, těch 50 prioritních, ale teďka už teda rezortní týmy pracují na tom, aby pilovali ty nejvíce prioritní, vždycky bylo tak 4 až 6 těch hlavních. Na pozadí probíhá jednání
některých nadšenců pro předpisy vlastně o stran harmonizaci předpisů strany. Jde o různé, říkejme tomu, nesrovnalosti nebo otázky působnosti třeba vyhlášek odborů, nakolik jsou platné dovnitř odboru a jestli jsou platné napříč stranou a nakolik se je potřeba jiné předpisy změnit, abychom si navzájem rozuměli, co je povinné a co ne. Jak víte, už nějakou dobu vlastně probíhá jednání ohledně nějaké reformy těch odborných týmů strany, kromě teda nastavení samotné hierarchie, což je o rezortní týmy a mezirezortní týmy, tak se probírá, a je to pomalá práce kolegů, vlastně vztah těch pracovních skupin kolem poslanců, KETů na krajské úrovni a podobně. A nakonec můžu říct i za přípravný tým politického institutu Pirátů, který jsme, jak si se záměruje, že by se založil těsně po příštím celorepublikovém fóru, tak ta práce je prostě je podle timesheetu, je podle jízdního řádu, který jsme si předem vytyčili. A vypadá to nadějně, že to dostane i strana k připomínkování v pohodě včas. Tohle to jsou body, které jsem si připravil, jenom ještě jedna reminiscence na minulém jednání, respektive na minulé schůzi, jsem dostal dotaz z publika, totiž co RV dělá a respektive jaké návrhy RV přináší republikovému předsednictvu, aby strana prorazila jakýsi skleněný strop volebních preferencí, mluvilo se o 15% a podobně. Na dotaz jsem do pléna jsem nedostal jinou odpověď, než že na tom přece pracují všichni pořád. Takže RV jako orgán, a to mi asi i přítomná Olča potvrdí, nedostává od RP jako orgán, nedostává od RV přímé úkoly, jak zvýšit preference, nicméně jelikož v republikovém výboru je dostatek čelných představitelů krajů a podobně a ty krajské volby se blíží, tak jsem přesvědčený, že jeden každý se snaží, aby skleněný strop skutečně vůbec neexistoval. Děkuji zatím a jestli je prostor na dotazy, prosím. Tak tazatel. Já jsem takový aktivní řadový člen strany. Já jsem se chtěl zeptat, republikový výbor probíral na svém jednom jednání, jak byla v Praze provedena výběrová řízení. A chtěl jsem se zeptat, jestli stejným způsobem probíral i jak byla dělaná výběrová řízení v jiných městech. A jestli tedy bude publikována ta analýza, která k tomu byla zpracována a kterou kontrolní komise zatím stále utajuje. Já jsem kontrolní komisi požádal, protože kontrolní komise si nechala od nás v poslaneckém klubu, od našeho analytika Januše Konečního, zpracovat analýzu na výběrová řízení. My jsme jim ho uvolnili, on zpracoval tu analýzu a následujících teda 6 měsíců se v úvozovkách z našeho pohledu nic nedělo. Ta analýza nebyla žádným způsobem zveřejněna s výjimkou prostě nějaký předběžný verze, kterou dočasně umístili někam do nějakého řízení a pak ji zase stáhli. Tak jako mě by přišlo docela rozumný, aby republikový výbor projednal, jak byly dělaný výběrový řízení po celé republice a to na podkladu té analýzy. Já jsem ji neviděl, jo? Nebo viděl jsem nějakou tu pracovní verzi, když ji nahráli do Redminu a pak ji zase stáhli, jo? A neviděl jsem tu prostě aktualizovanou finální verzi, na který se dohodli. Děkuju. Já nemůžu odpovědět na to, zda a kdy bude publikována, protože dosud RVČO k tomu nedalo žádný pokyn kontrolní komise, ani nevím, jestli je to přímo v jeho kompetenci, to si nejsem jistý pravomocemi. Na druhou stranu, v rámci projednávání právě této pražské záležitosti se právě mluvilo i o tom, že o těch, řekněme, podezřeních a určitých hlediscích, že ta kontrola, která probíhala, nebyla nestranná, jako kdyby byla zaujata od počátku.
A tohle se tam zmiňovalo jaksi mimochodem. Nebyla ale ani v té chvíli ta analýza, o které mluvíš, k dispozici, takže nemůžu ti bohužel odpovědět, zda a kdy. A pokud je tohle apel na republikový výbor, tak já to předám na nejbližším mamblu, aby jsme teda k tomu zaujeli stanovisko a požádali o tu zprávu, aby byla zvenku. Aby byla už finalizovaná konečně a finalizovaná byla venku. Jestli tak stačí. Jsou ještě nějaké další dotazy? Nevypadá to tak, takže děkuji za pozornost a hezky se bavte. Tak já děkuji Danovi a ještě mě napadlo, že tam máme poslední bod a to je různé, jestli někdo něco nechce. Třeba nějaký aktivní člen řadový. Já jsem chtěl obecně požádat, zejména, hlavně jsem chtěl poblahopřát nově zvoleným členům kontrolního týmu, který teďkon byli zvolený ve volbě krajském fórem. A chtěl jsem poprosit všechny členy přezkumných orgánů, protože přezkumné orgány mají fungovat odborně a mají mít důvěru celého sdružení, aby zvážili způsob svého vyjadřování na interních kanálech Pirátské strany, tak aby nezakládali žádný důvody k pochybnostem o své nestrannosti. Dotyční si to předpokládám jistě uvědomí. Děkuji. Tak jo, tak já děkuju a teď už oficiální část schůze končím. Mějte se krásně.